Sporting Konflikt nabízí díky podpoře Direct 10 opravdu geniální grafiku. Můžete se na to podívat, sledujeme zde pěchotu, jak se bude snažit vysunout se. Celkem 3 těžké tanky a Američané se budou snažit obsadit most na mapě Farmland. Zde uvidíme opět souboje o most, ale vidíme zde už i úvodní přestřelku helikoptér. Vynikající bitva, vidíme zde, jak Sověti se snaží likvidovat jedny spojenecké helikoptéry za druhými. Spodní! Spodní! Alebo střed.